Takže ahoj, a vás vítám u mého úplně, ne prvního videa, ale od dalšího videa v Minecraftu. Tak můžete mě, já jsem Skillot, můžete mě znát u Let's Play, jak natáčí Masterframe a tady už nevím, s kým jsem všechno natáčel. Tak dneska konečně naplním svůj kanál, budou tam všechny možné videa, tak plán do budoucna bude ten, že budeme spolu stavět takový ty, jak bych tomu řekl, že budeme se, že bratr mi dal úkol, ať postavíme jako nějaký obrovský hrad, a s Masterframem jsme si domluvili, že budeme spolu dále natáčet Let's Play v Minecraftu o Naplno SK. Ten server musíte znát. Ten dobrý server. No nic. Tak, co jsem chtěl ještě říct? No, co bych řekl? Tak to bude asi pro tady tu chvíli všechno. Byl bych rád, kdybyste mi dali like a odběr, ale příští Let's Play bude zase třeba o tím, že budu zase natáčet s tím s Masterem, třeba na tím Naplno SK a různé takové. Tak moje díly budou mít nejméně 30 minut, aspoň, a to není tak. Ať nemáme jenom 5minutový a tak bude 30 minutový, budeme ještě hrávat různé mody a takový. První mod, co jsem si připravil, byl Tale of the Kingdoms. Ten možná budeme jako první, potom zkusíme Xbox. Možná potom zkusíme i ten Technic Pack, protože to hraje moc lidí, tak to chci zkusit. A to byste si dál pověděli. Tak nic, no tak teďka budeme muset si najít hlavně uhlí a co ještě? Musíme se postavit barák. Jo, a mám trochu divný hlas, protože se mi nějak skřipl ten mikrák, se mi nějak to a trochu mi kamera blbne, proto možná to uvidíte nějak to video nakřivo trochu. Doufám, že to vadí nebude, že mi za to nedáte nějaký dislike a hnusné komentáře. Ach jo. To těžení uhlí by mohlo trvat trochu méně. Nerad těžím uhlí. Nevím, natěžím ho tak ještě trochu a nás tak pochodní. Jako jinak Minecraft hrál celkem dlouho, takže jako všechno tady znám, skoro všechno teda myslím, no všechno. A furt mi blbě internet, no i internet dají všechno, takže možná to bude chvíli otravovat, možná si mě třeba sekne video a tak ale to je jedno. Co to další, no co bych řekl. Já bych si postavil někde barák, ale někde daleko, jako ne v džungli, protože já v džungli nehraju, mě to nebaví vůbec v džungli. A když jsme tu takhle zabijeme ty kravičky aspoň. Nic nevypadlo, ach jo, jo tam je. Na dvě reální, to není špatný. Tak, taky mám. Zas. Tak. Máme dost masa na začátek. No, díl než na začátek spíš. No, trochu zastavím ty zvuky, mě možná neslyšíte. No, zvuky. No, hudba. Tak. Tak. No. Kdyby zaplay aspoň ten X-Ray, to si mi odinstaloval, jelikož jsem relognul ten Minecraft. No ty jste možná uslyšeli kašlat mého bratra, takže s tím si vůbec nedělejte starosti, je nemocný, takže mi bude furt kašlat do videa. No ty jo, ty je vysoký. No ty vole.
No. Nemám nervy. Jo, a ještě to řeknu tomu masterovi, doufám, že všechno vám dám do popisku videa, jako jeho kanál a takový. A třeba mi můžete i napsat, třeba jaký chcete, ať natáčím mody a různé takový ty, no prostě mody a tak. A další věc, co bych vám chtěl říct, je, že už to ani nevím teďka. Fakt dobrý teda. Jo, že se mi někdy i vypne Minecraft, takže kdybyste si mysleli, jako kdybyste náhodou vypnul, tak se ničemu nedivte. No, jak dlouho bude trvat ta džungle ještě, týmu. Tak ten normální les, jako a ne tady džungle stromy, ty jsou nejhorší, co může být jungle strom. No za chvíli už se bude zpívat, jelikož se dívám, že už budeme natáčet zhruba, takže že už natáčím 6 minut zhruba. No, 6. Takže budeme muset co nejrychlejš na nějaký jiný ten les. No a už se mi... Jo, jsme tu, našli jsme to. Hele, tady je láva. Ať nezhoří les. Už, nehoř. No, to je jedno. Tak. No, uhlí už mám. A jelikož za chvíli bude už 8 minut, a to už by se pomalu mělo. No, za chvíli se snívá. Takže, hele, hned tu aj poušť, tak to je dobrý. Džungle, poušť a normální ten. A zase... Ticho, natáčím, klid! No prostě Magor, vidíte to, takže dneska to bude tak maximálně 15 minut. Ach jo. Budu muset prasnout tečka. No možná i nemusím. Ho nepustím, nemocnej správně má ležet v posteli a nemá tady valit. Zeslab si to! No vole. Nevím, asi denně budu natáčet videa. A byl bych rád, kdybyste mi fakt napsali třeba na tom, jaký mody a tak chcete tam, ať natáčím o nich. Proto bych, možná bych se zjistil a já nějaký nový mody, to by mě třeba bavili. Já bych si mohl dát nějaký jiný textury, že jo? No, tady ten jdou jenom tady ty dvě. Tady ten a tady ten mám radši. Tady ten. No. Teď se to kouslo. No a je to. No, co to je? No. Fakt bomba. Tak pardon, mě se Minecraft vypl. Bez známých důvodů. Doufám, že se nám uložil aspoň svět. No, uložil. Tak. No, aspoň máme už tu texturu. Něco nejrychleji natěžit co nejvíc. Proč? Se mi rozbila sekera, to byla poslední. Taky rychlejš. No, už tam prší. To zase bude dělat hnusný zvuk. Co to bylo? Teď dívám z okna. No. Ticho buďte! No ty vole, tam zase prší, to zase bude šustět. Takže vám to vadit nebude. A mi to vadí dost.
Možná to i slyšíte, jak tady prší. Nebyla škoda. Srovnat tečka, rozumíte, on si to nemohl vzít jiný čas, lepší čas. A za chvíli mi spadne internet bez tak, to bych nepřežil, to bych fakt zráplil. Se stalo něco ošklivého. Ne mě, ale i komplu. No. Proč tam tak prší? Co jsem komu udělal, ty vole, proč? A já jsem zase prostý, když nemám. Soraj za to. Už se smívá, utíkej. Tak. Udělám si ze začátku nějaký malinký baráček, ne tak moc velký. Aha, počkej, já jsem na PC furt, že jo? No, tak dáme. Normálně, nejsem srabý. No, já nejsem srabý. Mám tu 4. To možná přetáhneme, mají těch 15 minut, teda jestli mi to vyjde. Jako hodně aktivní budu každý pondělí, úterý, středa a čtvrtek. Možná i soboty a i neděle. Jako pátek ten mi moc ani nebude vycházet. No a prší tam dost. A já mám zavřené okno. No nemám, takže já si ho půjdu zavřít. Tak. A už je to lepší, už nic nemusím. Tak. Jsem měl otevřený okno, ani o tom nevím, jako bylo to na mikro. No, slyším to pořád. Rozumíte, lepší chvíle nemohla být než teď. A já zapomněl, že má zapít zombíky, teď se bojím, že mi skočí nějaký creeper. Že by nebylo... Ty vole! Nebuď prostej. Zlatej. Fuj! No, ulet. Umři. Spadne z tebe nějaký zlato. Tak umři, ty vole, co to je? Žádný zlato? Co? Tak. Teďka se zase naštvu a nebudu hrát nějakou chvíli Minecraft, že jo? No. To jsem přesně chtěl, co se stane. A možná mám i nápad, já si možná ten barák ani nedostavím celý. Tak. Čokla mi tady otravuje. To mě ale sekat nebudu. Tak. Tak. No tak. Jen stojí. Toto postavíme. Aspoň tady tak, no. Ten už mám, fuj, kdybych ho postavil. Tak. Kácej se, rychlejš. Takže natáčíme zhruba 14 minut, takže jestli se to ti vyjde 14 minut, tak to bude bomba. Myslím si, že mi nevíde čas, no vy asi nic nevidíte, takže už jdu rozsvítit. Takže budíš světlo. Jak se dívám do kamery, tak moc velkou kvalitu to nemá, no. A my nemáme ani postel, tak to je fakt bomba. To je fakt první série, to je fakt první jako, to je fakt poprvé v téře, co nemám první noc postel, no. Jenom už se těším, že tady bouchne creeper. Když tady bouchne, tak bude někoho mrzet. A dost. Neštípej se.
Nemaj tak laguje. No nevím, že bych... No, to se mi... Trocha dřeva ještě, já. Tak. Jak jsem říkal, ten mikrák mě trochu zlobí, takže... A i ta kamera, takže... No a to jsem čekal. To jsem čekal přesně.